ten příběh o babičce a o Pepíkovi? Tak jo. Přišel Pepíček za babičkou, zeptá se babičky. Babi, nepůjdeme do obchodu? Babička říká, že jo. A to má moc drobáků. On řekl, nevadí, já si vydělám. A babička se ptala jak. Jenom nelegální prací. A ona jak? Trochu divnou. A ona jak? A já vím jakou. Tak to řekni. Krade peníze z banky. Jo, babička mi řekla, že to se nesmí. Tak on řekl A na druhou stranu Míšo. a potom řekla, že to nemůže, protože je nelegální a pak mu nejde vězení. A ona to odpověděl. Že to nevadí, babi, já zdržu, já jsem kuklu. A babi se říkala, jak se jdeš kuklu? Dám si tangáče na hlavu. A potom řekla, a ty uvidí prostě vlasy. A on řekl, ne, já jsem 10 tangáčů na hlavu. Dole si udělám díru, opletu si to. Nahoře si tam další, pak tenky a pak kalotky. Kalotky? Jo. A potom jsem z černé kapusy si utříhnu, udělám si kuklu. Aby mě tady vlasy. A babička se ptala, a to jak uděláš, že neumíš šít? Ona řekla, on řekl, že umím, babi, mě to naučila maminka. A potom řekla babička, nech radši, abych si to dělala já? A on řekl, ne, babi, ty neumíš šít, protože jsi nikdy nic nedělala užitečného. Ona řekla, jak to? Já jsem pracovala ve staré době, 1995, jsem pracovala jak bych střílela věci. Ale tvůj děda, když jsi pracoval jak voják, střílel kanonem, střílel tankem, ovládal letadla, střílel s akáčkem a za snajperkou. Starou jak grzavá pánev. A potom přišel děda a on řekl, babička má pravdu, ty peně byly rdavé, kdybych to nechal 2 týdny venku, ale by prselo. A potom chtěl vykrást banku. Řekl, babi, už to mám. A on se ptal, jak to udělal? On řekl, prostě jsem za zbraň a ukázal jsem mě falešnou zbraní, jenom nervkou, tady úplně kuličovkou pastovou. A oni řekli, jak se to udělal? A potom řekl, prostě jsem si to nabarvil.